někdo to dobře umyslel, že je svátek matek a tak tohle krásné odpoledne doufám, jako moje poděkování za to, co všechno děláme. Takže maminkám a babičkám jdeme děkovat, až to bude, co to bude, srdce víš. Máš mě ráda a já tebe, já tě mami mám moc ráda. Proto všichni písničkou zaplavem zem celičkou. Pohladit mě pusu dát, mám tě mámu taky rád. Kdyby se konatá, Mně se nejvíc pusa líbí, co chci, to mi pusa slíbí. Bude sladká. Proč je tolik hoře? Celé své srdíčko k svátku ti dám. a nemá vzdání, jak se říká správné přání. 4 zabloudilé včely. Běžela jsem koupit růže, upadla jsem do kaluže. Liška je vychytralé zvíře. Kupte